Ahoj, jmenuji se Jarda a jménem Hasičského záchranného sboru Olomouckého kraje tě chci pozvat na sportovní charitativní akci Běhej CZS, který je letos věnován mladíčké dámě Amálce Ježkové. Amálka trpí vzácným genetickým onemocněním kůže, zvaným ichtyóza, a je zřejmě jedinou v České republice s nejzávažnější formou harlekin. Jestli chceš pomoci ty, přijdi 31.8. do Smetanových sadů v Šumperku naproti centrální hasičské stanici. Informace a registrace k závodu najdeš na www.běhejczs.cz. Touto cestou bych chtěl také velice poděkovat firmě Reprotisk za jejich spolupráci a tisk propagačního materiálu. Budu se tedy na tebe těšit 31.8. ve Smetanových sadech v Šumperku. Ale teď už zase musíme jet. Vyjíždí první výjezd požár městské budovy. Tak ahoj v Šumperku. Šumperku.